Jsme ve Věličce. Tam máme někde zaparkovaný auto, tam si nás odchytili, tam jak jsou ti holuby. Tam to zelené auto, to je naše. Tady je spousta holubů, je jim chutná sluha. A tady je, máme jí 80 metrů doprava. A 80 metrů je tady. Tady, ale to bychom došli někam. Jeličské sliaky roverové. Jelička bike trails. Počátek petli sliaků. Jakova, 11 km. Tak prosím vás, toto je Jelička. Vidíte tady, to je Těžnia Solánková AD 2014. Asi nějaká těžní věž z roku 2014. Ale ono to tady už je nejméně 3 století. Ono už je tady nejméně 3 století. Hele, tady je nějaký baby. Kopalňa soli. Těžna Slanková. Graduation Tower. Toto věž. Oni píšou, že je to těžňa. Těžňa je teda jako těžní věž zřejmě. Tak, entrance je vstup. Parking area, vidíš to? Tak tady jsme si mohli zaplatit 60 zlotých, autokar osobní 5,5 zlotých. No vidíš, jak nás odkázká, tady je to za 5,5 zlotýho. A my jsme zaplatili 20 zlotých. Kopálně soli. A mě mašinka. Důlní mašinka. No to jsem neviděl z té dálky. Myslím, že ty máš taky oko na dálku, jako bystrozrakej. A blízko, abych ti to četl. Kasa těžní, tickets to graduation tower. Kvece, tam 100 metrů, tam 300 metrů. Kopalňa soli. Tak buď můžeme jít tady do toho, do těžní té, a kopalňa soli, kasy jsou tam. Každý něco jiného. Tam půjdeme jít sem a potom tam.